Zdravíčko dámy a páni, a dovolte, abych vás na poslední krát přivítal u hry Assassin's Creed. Právě se nacházíme v Římě, dámy a páni, a nemusím vám asi říkat, co bude dnešní podstatou, ano. Bude to finální zářez do našeho deníčku, killů v této hře. Protože dámy a páni, jdeme si pro Caesara. Jdeme si pro Cezar salát. Oje. Omlouvám se, že jsem to včera tak utl, nebo už u minulé epizody. Ale hold prostě, měl by to fakt strašně dlouho. Nezlepte se na mě, dámy a páni. Drásá mi to koulej srdce, ale bohužel musel jsem to tak udělat. Chtěl jsem to dát fakt, vermovat si to chtěl dát do jednoho záznamu, nicméně prostě nešlo to, jo. Vlastně šlo by to, jo, ale to video by bylo kilometrový, prostě to by trvalo tak dlouho. A teď jdeme na to, ok? Full focus. Ok, tady vidím chlapáka nějaký, jo. Tak jo. Nenápadka level 1000. To už nás někdo kouká. Dobrou. Tak, tady by to mohlo vyjít teďka. O kurva, to drž hubu. Neprozraď mě. Jsem tady pracovně. Tak. Nazdar, chlapci. Se vás tady uspal? Svým líbezným hláskem? No dobře, jak mám teď odejít z toho konfliktu? No jo, teďko vypadáme jako kvalitní egyptianka, dámy a páni. Jinu dobře. Jinu dobře, dámy a páni. Peace and land to all its citizens, not just the privileged few. You are just as privileged as I. I am not dictator for life. An honor bestowed upon me by the people of Rome. Would you have me refuse such a gift? We would have you think of Rome before yourself. I will unite the Republic. Senatus Populusque Romanus. For the Senate and the people of Rome. Republic? You speak of Republic while coveting a crown? Marcus Antonius offered me the crown at the Lupercalia Festival. I refused it. And what a pretty play it was. You don't need a crown. They have made you a god. Mark me, Gaius Cassius Longinus. Support me in my dreams for Rome, and old divisions will be forgotten. Senators, the war is over. The drums of dissent have reached a fever pitch. Rome will not be a monarchy again. It seems Brutus would start a revolution. But against what, my friend? We desire the same things. How can you say that when you have raised yourself so far above the people? I speak for the people. You have seized the rights of the citizenry. No. The people infused with fear and blinded by patriotism offered up all of their rights to their leader and did it gladly so. Who made you leader of Rome? The eternal city herself. Caesar will not be reasoned with. Senators, we still have a voice in this forum. I will hear your complaints. Caesar deigns to listen. Romans rejoice. Dámy a páni, to sice tady krásný, ale myslím, že je čas to zaříznout.
You too, my child. The tyrant is dead! You are free now! Do I know you? You who strikes from the shadows. The same fate will come to all despots. In the end, it is impossible not to become what others believe you are. And I was a god! There is a new creed now. Yeah! Rome is eternal! She will never fall to you or your kind. Freedom is not given, Caesar. It is taken. Requiescat in pace, Caesar. Do you know what you've done? Caesarion would have sat on the throne of Rome. Listen to the cries in the streets. They call you a dead tyrant's whore. I am still your queen. You are a queen of liars and snakes. I fought for you for 5 years. Our people worshipped you. Apollodorus died for you, for Egypt. For Egypt? I am Egypt! Then be the ruler our people deserve. Or nothing will save you from my blade across your throat. You are the last of the pharaohs. Bayek, Caesar has been assassinated. Septimius is also dead. I have founded a bureau in the middle of Rome. Yet, no one knows of our existence. Like Amun, we are the Hidden Ones. I believe in you. The irony of freedom. We are free of each other, yet it brings me no happiness. We must move forward. Remain in our tempest of blood poetry. Despite it all, we dance, and they die. From darkness we have come, and in darkness we shall stay. Humans are not meant to last forever, but this creed will. The creed is the only immortal thing in the world. Oh.
Go home. You're free. I don't want to go home by myself. I'm scared. Should we take him to the bureau? No. I'll take you home. Let nothing grieve you beyond measure, for your life is short and time will claim its toll. But I am no longer who I was. I have renounced all love I once had. I have renounced Aya. I have killed Aya. I am now the Hidden One, known as Amunet. May your victories multiply. Papo? John. Ne. Co to? Co to? Máme skočit? Prvně synchronizačka samozřejmě. To je opravdu, tohle je opravdu všechno, dámy a páni. Tohle je fakt jakože všechno. Moc krásný. Moc krásný. Tohle je základna skrytých. Nyní má přístup k základně skrytých v Memphisu, obchodě. OK. Tam se můžeme teoreticky rovnou podívat do Memphisu. Do základny skrytých. To je tady tohle, yes. Takže teďka si říkáme skrytí, dámy a páni. Naše organizace se jmenuje skrytí. Měly by tady být nějaký super věcičky, tak se tam ještě mrkneme. Pak vám řeknu nějaký svůj verdikt. Tak, co tady máme? Tady jsou nějaký... to jsou nějaký návrhy, tady třeba od Fuxidasa zrovna. Co máte teda v té sámošce? Čus. Tabulka znalostí. Jo, toho nám jakoby dodá, jo, zkušenosti body, chápu. Jestli můžete za peníze koupit zkušenostní body, jo. Lék na bolehlav. Kirenské kopie, jo, lala. Legendární dravčí luk, vystužený štít, docela zajímavé věci, tohle je dokonce nějaký. Jo. Vypadá hodně dobře. Si rovnou můžeme koupit, no. Ať jsme šťastní, jo. Ukaž ho. Ukaž toho krasavca. Kde ho máme? To je on. Legendární meč. Teda legendární luk, ty krásno. No, každopádně, dámy a páni. Tohle je vše, co dám tady k Assassin's Creed Origins nabídl, co se týče hlavní dílové linky. Jako, ty vole, na rovinu vám říkám, dámy a páni, jako, Ubisoft to má lehký, ty hry. On ty endingy prostě udělá tak, a vás prostě pokaže nabít další epizodu. Tady tohle prostě bylo ve stylu jako, jo, pěkný, ale počkejte si další pokračování. Protože vlastně i v tom Anonymousu, v tom Real Lifeu, ten konec prostě nebyl úplně jasný.
Došel tam akorát jakože fotřík od Desmonda a co jako? Co jako? Každopádně, co se týče toho real lifeu, ze skutečnosti, tak mám takový pocit, že od té doby, co vlastně byl Black Flag a v tom anonymu byl už někdo, už to prostě nebyl Desmond Miles, ale byl to nějaký randomák, a pak byl v každé epizodě vlastně někdo jinačí, tak na ten skutečný svět prostě začali srát, mám takový pocit. O tom taky tvrdí, to taky dokáže potvrdit tady tohleto, protože tady byl pětkrát anonymus, dámy a páni, pětkrát jsme byli v real lifeu a trvalo to asi hodinu, takže podle mě ta sekvence nebo ty části v tom skutečném světě byly úplně k hovnu a byly úplně zbytečný. Takže měli vývojáři Ubisoftu, jestli chcete dělat nějaké sekvence ze skutečného světa, tak je dělejte kurva pořádně a neserete takový píčoviny, které vám prostě zaberou hodinu a nedávají víceméně žádný smysl. Protože tam vy prostě potřebujete přečíst e-mail, vy potřebujete prostě plnou informace, byste věděli, co se tam vůbec děje, protože vy nevíte, kde jste. Vy nevíte vlastně víceméně nic. A na to, že tohle je úplně předchůdce všech asesínů, tak nám vlastně nic o tom extra neřekli. Takže tak. Jinak, co se týče samotného endingu, zabili jsme Cezara, aleluja. Tam mimochodem v té kacině byl krásně vidět, jako tam Brutus bodl nožem do pínisu jeho vlastní syn. Moc krásné, moc se mi to líbilo. Až se mi z toho trošku stáhl můj pínis. No nicméně, ale dámy a páni, když se páte na mapu, zabralo mi to cirka půl hodiny, teda půl hodiny ty krávo, 30 hodin. Celý tady ten průchod, takže se podíváte, tady je plno oblastí, kde já jsem ještě vůbec nebyl. Bílá poušť, nějaké velké písečné moře, černá poušť, nějaká izolovaná poušť, co si, kde si, oblasti prostě, plno, kde jsem nebyl. Plus plno vedlejšáků aktivit, které já jsem neudělal. Jo, tady třeba. V Krokodilopoli jsem žádný neudělal, nevyužil jsem Kirenskou arénu, nevyužil jsem Automotodrom. Je tady plno věcí, co já jsem neudělal, plus tady další úkoly, jo. Ale na rovinu, v začátku jsem ty vedlejší úkoly tryhardil, dělal jsem skoro všecky, protože jsem se snažil mít minimálně většinu. Ale jak to bývá v každé hře, tak vás to prostě omrzí, že jo. Není to nic originálního, co by vás prostě nějakým způsobem lákalo pokračovat v tom. Takže jo, a za to ta hra nemůže, to je prostě tak v každé hře, že vás to prostě přestane bavit. Jediná hra, která má prostě takový ten efekt, že vás to udrží u těch vedlejšáků a nutí vás v nich půjdu pokračovat, protože to je fakt zajímavý, je Witcher. A jako nebudu lhát, ale zatím jsem neviděl ani nepotkal hru, která by se tomu dokázala prostě zábavnosti vedlejších úkolů čelit, nebo se s tím aspoň minimálně vyrovnat. Já předpokládal jsem, že Assassin by to zvládl, protože Assassin, dámy a páni, většina těch vedlejšáků je prostě ve stylu pomsti někoho, najdi někoho a vlastně celou hru děláte to, že doběhnete na místo, běháte z místa na místo, pak vytáhnete senu, najdete si, co potřebujete a během chvilky to uděláte, takže jako... Jo. Ale dámy a páni, já bych říkal sami negativa, musím vám říct, že já jsem se bavil, jo. Teďka jsem tak nějak řekl nějaký negativní věci, co mě srali. Prostě teda ještě vadily ty loadingy strašně dlouhý, ta špatná optimalizace, ale to je normálka. A to spíš možná může můj počítačový hardware, když jakože 1070, jo, jako i7, jo, taková sice slabší už, ale jako měl jsem s tím problémy trošku. Občas padaly snímky. A ty loadingy, jo, ty loadingy byly taky docela rozvídatný, protože ta oblast, víte, ta oblast je prostě obrovská, že jo, ono to musí strašně dlouho loadovat. Že vám to vyrenderuje ty textury a tak dále. To mě až tak nevadilo, to jen tak jakože musím zmínit, abyste neřekli, že jsem tu hru vůbec nehrál. Ale musím vám říct, že jsem se skvěle bavil, dámy a páni, protože v porovnání třeba se Syndicate je podle mě tohle o několik řad dál, jo. Jak co se týče funkčnosti té hry, protože se mi moc krát nepovedlo něco bugnout, tak i vlastně tím prostředím a tou zábavou a celkově, bavil jsem se. Já mám rád egyptskou tématiku, dámy a páni, takže já jsem se bavil, jo. Dějová linka samotná trvala asi cirka 9, možná 10 hodin. Takže ta dějová linka tady nebyla hlavní alfa a omegou. Hlavní alfa a omegou tady byly hlavně ty vedlejší věci a ta obří mapa. Protože to je ten open world. Až tak velký, v žádným asistinovi si troufám, že nebyl. Možná tak v Black Flagu nebo v Rogue, kde jste vlastně cestovali
po různých těch ostrovech a tak dále. Ale to je zase trošku venčím jináčím, protože tady se furt pohybujete v místech, kde prostě dojedete na tom vašem koni nebo velbloudovi, jo? Black Flagu jste prostě jezdil lodí x kilometrů, že jo? To dá rozum. A co já ještě tak pěknýho řekl? Tak vám tak možná řekl, že podobně jako Call of Duty, který jsem taky natáčel a říkal jsem tam vlastně to stejný, tak i Assassin's se rozhodli, obě ty hry se rozhodli, že prostě po x mrtkách vydají nějakou kvalitu. A ty kvality jsme, tu kvalitu jsem si prostě mohl zahrát, jo. Kdyby to byla mrtka, tak to prostě odbiju, jo, ale já jsem si tu hru užíval, dával jsem vedlejší úkoly, dával jsem mise, bavil jsem se. Takže jako nevidím důvod, abych nějak negativně tu hru hodnotil. Kdybych to měl nějakým způsobem hodnotit na nějaké rádoby stupnici od jedničky, nebo spíš od nuly do desíti, kdybych tomu dal takových 8, možná 9 z 10. Nebudu vám hádat, ale fakt jsem se bavil, takže tak. Dámy a páni, a jo, to je tak asi všechno, co nám tady Assassin's Creed nabídne. Tady samozřejmě ještě pro dalšího kontentu, kterému se můžeme věnovat. Ale další kontent, kterému my se budeme věnovat, bude DLCčko, do kterého se pustím hned, jak to půjde. A jo, užijeme si to. Každopádně, dámy a páni, teďka je to naposled, co vás požádám o jednu takovou netypickou činnost. Jo, je to to, že mi prostě dáte ten like, dáte tam ten koment, dáte tam ten odběr, protože nikdy jsem nedělal žádný let's play, nějak extra jsem to nikdy nehrotil, nikdy jsem nedělal nic dlouhýho a tohle mi zabralo asi 24 epizod. 24 epizod jsem tady nahrával, komentoval, renderoval, upravoval zvuk Audacity. Jo, uploadil, tyjo, se svým uploadem 8 MB za sekundu, ty vole, jo. Bylo to fakt vydatný, ale bavilo mě to. Protože když tady takhle mluvím v tom videu, tak je to prostě jinak než na streamu, můžu se prostě během těch 50-40 minut se můžu prostě úplně uvolnit a prostě jo, jsem plný energie, tím pádem ty, je to lepší, než třeba streamu několik hodin. Takže jo, baví mě to a přemýšlím, že budu natáčet ještě nějaký další hry takhle jako let's playově. Protože jako užiju si hru na krásných 60 snímků, ta kvalita na YouTube je pak lepší, než když si díváte asi na streamu. Nejsou tam takový záseky. Takže jo, určitě pak popřemýšlím o nějaké další hře. Přemýšlel jsem na Kingdom Come, ale zase už jdu trošku s křížkem po funuse, protože ta hra už vyšla. Hodně lidí to tady docela dohrálo. Takže nevím, no. Možná počkáme, až něco teďka vyjde v březnu. Bude plno novinek, na který se strašně těším. Hlavně teda, těším se na Agony, což bude taková satanistická hra. To by mohla být dobrá pecka. Plus teda je tam Far Cry 5, do které asi nepůjdu za plnou cenu, protože je to další Ubisoftka, kterou prostě dokážu odhadnout, co tam bude. To bude zase zasazený do jinačího světa, do jinačí oblasti, takže tak. Dámy a páni, já ještě jednou moc krát musím poděkovat za sledovanost, líbilo se mi to. A někdy příště nějaké další hry, popřípadě DLCčka na Assassin's Creed Origins. Naviděnou.